Dobrý večer, vážení televizní diváci. Sledujete televizi Barrandov, na které, jako už tradičně každý čtvrtek, začíná týden s prezidentem. Vítám vás. A vítám také vás, pane. Vy jste minule skončil, slíbil jste, že před kamerami televize Barrandov odpálíte další šrapnel. Se vás ještě na vaši ženu. Proč právě vaše manželka Ivana Zimanová? Znamená to, že když paní Ivana bude šéfkou vašeho volebního týmu, že ji budeme více vídat na veřejnosti? První dámy, tak ve srovnání s oběma manželkami Václava Havla a také Livií Klausovou, nebo třeba manželkami amerických prezidentů, je vaše paní vidět méně. Jste, pane prezidente, už několikrát zmínil, že nepovedete žádnou vlastní kampaň. Co tedy bude váš volební podpisová akce? Tím se spustí ta podpisová akce? Odhadnout, pane prezidente, za jak dlouhou dobu se podaří vašemu týmu nazbírat ty potřebné hlasy a splnit tak podmínky. Sbírání podpisů bude něco stát. Bude potřeba vynaložit nějaké finanční náklady, opírat o dary od voličů nebo dokonce od firem. Víte ještě, kdo bude ve vašem volebním týmu dál, kromě vaší paní? Pokud byste byl znovu zvolen prezidentem, ponecháte si stávající tým nejbližších lidí kolem vás, nebo by ho čekala nějaká obměna? Úřadu třetím rokem roste počet uzavřených sňatků, ale zároveň se každé druhé dítě rodí mimo manžel. Rodiny zkrátka končí. Po případě, jak by na tento trend měl reagovat stát. Ale pokud bychom se drželi toho trendu, který je tedy takový, že se lidé do manželství příliš nehrnou, jak by měla vláda reagovat? Měla by změnit legislativu, to znamená, že by druhovi a družce měli právo na to znát zdravotní stav toho druhého, nebo by měla vláda čistá. Už jsme u rodiny, co říkáte na týdenní volno pro otce, na člen někoho jiného, anebo si budete stát za ním. Jsme před chvilkou o rodině, o dětech. V rezortu školství by v roce 2020 mělo dojít k výrazné změně, a to k té pozitivní na straně učitelů. Ministryně Valachová, která mimo jiné bude v neděli hostem Vlivných, 43 až 640 tisíci. Myslíte si, že zvýšení platů učitelům zkvalitní i výuku nebo školství v České republice, nebo je potřeba udělat ještě nějaký jiný krok? Jaká je ale podle vás kvalita českého školství? Mimochodem, vaše dcera také studuje v zahraničí. Vaše někdejší ministryně školství Petra Buzková také tehdy dala pro televizi Barrandov uvedl, že své dítě nikdy do české školy nedá. O čem to svědčí? Jan Hamáček se tvrdě opřel do ministra obrany Martina Stropnického, a to kvůli tomu, že za loňský rok nevyčerpal všechny peníze na obranu. Jako Česko vynakládáme na obranu necelé procento, přitom jsme se zavázali pro NATO, že budeme vynakládat 2%. Co na to říkáte jako vrchní velitel ozbrojených sil? Věci budete nějak zasahovat? Setkáte se třeba s ministrem Stropnickým? Měli ministra financí Andreje Babiše. Nedávno se pochlubil na Twitteru, že vyjednal pro své zaměstnance na ministerstvu financí výhodnější tarify mobilního operátora. Potom podobnou tento týden objevila je, že Všeobecná zdravotní pojišťovna chce vstoupit prostřednictvím své dceřiné firmy na trh s povinným, kde běžně fungují komerční vztahy v Turecku, které skončilo velmi těsně, pouze rozdílem 1 400 000 hlasů. Jak se díváte, pokud by těch lidí muselo se vyjádřit pro více než 50%? Pokojeno, a bylo by to jednoznačnější. Jak tedy obejít to, nebo zajistit, aby to referendum bylo bez těch mediálních kampaní, jak jste říkal, bez té hysterie? Ale ještě do Turecka, tam vznikne prezidentská republika až do roku 2029, pokud vyhraje dvoje volby. Máme se obávat toho nového Turecka, kde bude prezidentská republika? Do Británie britská premiérka Theresa Mayová ostatně taky nepovede žádnou kampaň, nebude se účastnit debat, ale vyhlásila volby na 8. června. Zhodnoťte tento krok. To je jedna odlehčená otázka. Vy se netajíte tím, že nebo svou náklonností k Alexandrovcům po té tragédii, která je zasáhla, oni 20. května budou koncertovat v Praze. Půjdete na koncert? Takový byl týden s prezidentem. Děkuji vám za pozornost, vážení televizní diváci. A hezký večer.